Takže teďka máme poslední bod dnešního programu, je jim je diskuze. Takže otvírám diskuzi a já mám prostor všem přítomným otázkám. Prosím. Já jsem se jenom chtěla zeptat, protože jsem pečlivě přečetla podklady pana Pánka, co nám hodili, nebo jeho týmu, co nám hodili do schránky, a tam je zmíní, že na tu kanalizaci nebylo ještě podáno žádná záruka nebo žádné uplatnění vady z ní. Já jsem se chtěla, nebo spíš, pokud teda skutečně ještě nebylo uplatněno žádné vady z díla, tak poprosit, zda by náhodou nemohly být uplatněny, protože minimálně silnice Hrnčířská silnice se už propadá. A to celkem silně. Já poprosím pana Tesarčíka, aby nám řekl, nebo nebyli, protože už tady ten podnět byl, protože už tam máme některé stížnosti. Když jsme podali reklamaci, panu starostovi děkuji za slovo, opravdu těch podnětů je vícero, takže já současně době opravdu připravuji dopis, který budu vysílat jménem samozřejmě pana starosty na spotřebitelskou firmu. Máme tam postřehy, teď už je k tomu, že si chci podívat nějakou fotodokumentaci a tak dále, určitě budete vyslyšet. Děkuji. Zároveň tímto vyzýváme všechny, kdo mají nějaké podněty pro uskladnění reklamace na tuto stavbu, aby se odvolili tady panu magistru Tesarčíkovi a budeme uplatňovat údobu na ten stav. Já jsem se viděl filmíně a odoplnění, že máš dotaz, že ve chvíli, kdy někdo říká, že tak strašně v žalostném stavu to dílo, tak je divný, že nepodá sám teda reklamaci. Já jsem to nebral, já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli se teda vůbec nějaká reklamace prodala, protože ne, že by to bylo v žalostném stavu, ale prostě tam se to prodává. Já jsem protože tam samozřejmě ten výchov, který byl tam takový míře udělaný za takovou hodinu, prostě vždycky nějakou relataci má, takže teď jenom potřeba, aby byla upozorněná, že to reklamovat nemůžeme. Já bych doplnil tohle diskuze o oddělení, že jedna z hlavních rád, která byla i součástí výhrad vůči dodavateli při plovnačním řízení, byla, že část kanalizace v oblasti směrem na sever od Sučanské je v takovém stavu, že náš provozovatel sítí nepřevzal nebo neodsouhlasil převzetí tohoto díla a do dneška toto dílo z důvodu, které jsem tady říkal, není v této části této větvy skolabováno a obyvatele tak nemohou využívat ani vodovod, ani kanalizaci. V současné době probíhá řízení, ve kterém bude provozovatel poté, co firma upravila ty nedostatky znovu přebírat, respektive vyjadřovat se k tomu převzetí a pak, když bude hlavné, tak bude ke kulaci toho. Když se to přebíralo, tak firma s tím, firmy SČV, jakož to provozovatel s tím žádný problém neměl, má to převzal. Tam se potom ukázalo, že jeden dům byl napojen na to do té splaškové kanalizace ve svojí historickou dešťovou kanalizaci. Takže tam, jestli to je tento problém, tak tam je potřeba řešit, můžeme nějakým způsobem zamezit tomu vypuštění těch dešťových vod, takže tam nebylo, se nejednalo ani tak o vlastní vody jako o tento problém. Není to úplně pravda. Kromě toho, co jste zmiňoval, bylo zjištěno, že do štol, které jsou na konci jednotlivých větví, zatékají balastní vody a firma celou zimu vlastně teprve po převzetí díla vlastně prováděla zatmelení těch štol,
vlastně vyplňovala mezery mezi skružemi a dodělávala to dílo tak, aby opravdu tomu nedocházelo. Takže každopádně byly v pořádku. Teď proběhly kontroly, které se nechala ČLE provést, kamerové zkoušky a má proběhnout převzetí tady téhleté části díla, tak aby mohlo být skolaudováno souladu z požadavky vodoprávky, která bude kolaudovat tuto část. Takže po nějakých 6 měsících teprve budeme předvírat dílo v pořádku. Prosím. Já mám ještě k tomuhle, k té reklamaci, teda jeden požadavek, aby jsme požadovali v rámci reklamace doplnění asfaltových povrchů v naší ulici Cihelně a do Potoči, protože tam prostě nebyly ty povrchy udělány a v projektu bylo konstatováno, že a na to byla vlastně taky ta dotace přijata, že bude vše uvedeno do původního stavu, což není. Nemůže být součástí reklamace. Proč ne? Ty píšeš ve své vlastní oponentuře, že všechny výkopy byly uvedeny do původního stavu a zaasfaltovány. Já tam píšu, že bych byl asi velmi špatný hospodář, když jsem věděl, že například ulice Hlavní, kdy byl ten smluvní, to, co se bude v těchto měsících asi na úplnských dnech dít, ulice Hlavní a Hráci Poslouci, kde velká část a podstatná část těch výkopových prací proběhla, kde jezdí autobus, tak prostě rok se muselo vydržet, aby se ty výkopy sedly. A hlavně, budova v hodnotě 17 milionů, to bude oprava ŘSD, protože tuto cestu používala. Bylo to jediné možné, myslím, že to byla velká výhra, která uzavřít s nima tuto dohodu. A to je věc, která byla připravená a která se tomu bude realizovat a my to máme zadarmo vůbec. Prostě ŘSD opraví. To je fakt, ale moment. Jenomže, v té oponentuře se píše doslova, já ji tady mám, tedy veškeré výkopy opětovně zahrnuty, zemina v nich zhutněna a povrchy nad výkopy zaasfaltovány. A to není pravda. Je to na stránce 9. Já tady nemám, když to určitě Katě našnejdu ten další věc, já jasně hovořím o tom, a hovořím o tom, že ve chvíli, kdy bychom upravovali všechny do původního ty povrchy, ty výkopy, to znamená za asfalt, to dávali do toho, poté, co za rok bude dělán kompletně celý povrch, mi přijde prostě nesmyslné, kdyby to rozhodnutí měl dělat znovu, tak udělám stejně. Tak udělám stejně. Protože ty metry čtvereční, které se měly zaasfaltovat ten pruh, tak se přesunuly na jiné komunikace, které se udělaly kompletně celé. Takže teď jsme ve stavu, uděláme polovinu těch komunikací, uděláno v kompletním celém novém povrchu. Kdežto, vy mi vyčítáte, to, že jsme měli zaasfaltovat a držet se dogmaticky toho, o čem mluvíte. Když bychom zaasfaltovali ty části pouze toho, tak by to bylo stejně ve stavu, prostě to není na to, to není ideální. A my jsme měli v plánu, a to je spíš teď na nového pana starostu, aby nám řekl, kdy má prostě v investičním plánu v ulici v Cihelně udělat. My jsme měli v plánu původní rada realizovat kompletně tento rok, kompletně celou ulici Cihelně a do Potočin v kompletním celém povrchu. Prostě tak je to rozporu, ale s projektem, který byl předložený k té dotační smlouvě? Já jsem řekl to, co jsem řekl, že to rozhodnutí, které jsem dělal, bych udělal znovu, protože pokud bychom tohoto předělávali, tak by si připadal, že jednak je to proti zdravému rozumu za prvé, a jednak je to vrhání finanční prostředky a necítil by se jako řádný hospodář. Ano, to je tvůj názor, já konstatuju fakta. Já bych ještě tamhle, paní, já jsem jim vzala slovo teďka, jestli ještě k tomu něco. Ne, já jestli jsem to dobře pochopila, tak je v plánu prostě k Cihelně a Potoči. My jsme tohle měli dělat. Ne, protože jako my momentálně jsme v situaci, kdy teda měl být povrch, dobře, něco mělo být dělat, není, ale není dělaný, jsou tam díry a něco udělaná není. Já jsem řekl, že jsem řekl, my jsme měli v plánu, vlastně výstavba inženýrských sítí v takovém rozsahu vždycky sebou nese, když si pamatujete ty ostatní vesnice, které tu měly, prostě byly rozsouvány dva, tři roky. Prostě ve chvíli, kdy uděláme kompletní celé povrchy na tyto výkopy, vždycky k tomu se někdy bylo
dokonale a perfektně odvedeno, tak vždycky k tomu sednutí dojde. A když to, když je ta silnice na celém povrchu a dojde k tomu, že vyskytnou prastiny, tak ve dvou roku ten povrch je zničen. To prostě nepřijde škoda. Když se udělají povrchy tam, kde to podloží bylo opravdu velmi kvalitně dobré, tak tam se ty povrchy udělají kompletně v celé šíře. A tam nepropadnou, pane pán. A tam kde? Tam nepropadnou, když jste to udělali. Tam nepropadají. A nepropadnou. Kde? Tam nepropadnou, třeba na ulici hlavní, nepropadnou. A ostatní povrchy jsme chtěli realizovat postupem v tomto roce. Takže třeba konkrétně do Potočina cihelně byla připravena investiční záměr, tak aby jsme ho realizovali. To chápu, já se jenom jako občan ptám, kdy teda bude k cihelně a do Potočin zrealizovaný tak, kdyby se třeba pana starosty proč podával já se ptám do pléna celého zastupitelstva, jako tak. Je teda teď nějaká situace, byly nějaký plány, které teda nevyšly nebo změnily se, protože, ale situace je momentálně takhle, v Potočinách i v Cihelně bydlí dostatek lidí a podle mého zničili jste jim v podstatě přístupové cesty. Moment. Jsme omezili komfort. A teď mě by zajímalo, jak dlouho bude, aby to nebylo další 20 let. Že je podaná žádost o dotaci na rekonstrukci komunikace kolem školky. Já myslím, že třeba mohly být podány ještě u další dvě ulice, třeba to zatím konkrétně, všechny ty dotační. Pane Pánku, víte znění toho dotačního titulu? Ano. Na co to bylo, můžete nám to tady citovat? Můžete mi říct, proč tam nebylo podány? Protože se na to nevztahoval tento dotační titul. Já mám ještě k tomu, pokud to bylo plánováno, ta ulice k Cihelně, my jsme teda neobjevili žádný projekt, na základě kterého by to mělo být děláno. Projekt by se zadal, by se zpracoval, bylo by to na ohlášku, takový projekt trvá zhruba měsíc. Takže se s tím až tak neplánovalo, teď se to hodí. Upravovalo se tady vždycky, až opravíte tolik silnic, kolik jsme upravili my za ty 4 roky. My nebudeme mít nikdy, dál. Nikdo už nebude mít tolik peněz, co jste měli vy za ty vyvlastněný pozemky. Za jaký? Za těch, myslíš, za vyvlastněný pozemky? Za těch 40 milionů. A tady se udělalo akce za 0,25 miliardy a ty 40 milionů bylo podstatná část. Já říkám, že určitě se to hodilo na dotační akce, který byste ještě měli kliku, že jste se trefili do období, kdy byly dotační tituly. 100 milionů byla přímá dotace. To byla suma přímý dotace, která se dotáhla. Pane Pánku, určitě nespochybníte to, že kromě ulice Hlavní, která s váma souhlasím neměla smysl, aby se látovala ten výkop, jste postupovali v rozporu s původní projektovou dokumentací, neuvedli jste do původního stavu povrchy v ulicích, které tady zazněly, kde dneska obyvatelé mají problém s tím, že se tam jednak propadá ta vozovka a není tam asfaltový povrch, kde byl asfaltový povrch. A v rozporu s tím, co jste tady řekl o tom, že se stejně ty výkopy propadají, jste nechali pokryt celý zbytek ulice Hlavní a pak další školní po celé šíři a riskovali tím, že se propadne tahle ta celá zaasfaltovaná silnice. Viděl jste, jaké podloží tam bylo? Viděl jsem, jaké podloží tam bylo, ale co vás vedlo k tomu, že jste svévolně porušil projekt, který byl odsouhlasený všema, kteří přispívali dotačně na tuto investiční akci a v rozporu s tím, co naprojektoval projektant, který to podloží znal a který věděl, jak se má uvést do původního povrchu. Vy jste vlastně zneužil toho, že jste prostě do stavebního deníku jednoduchým zápisem změnil zadání toho projektu, aniž byste cokoliv měl schváleno, projednáno s investory, to znamená nebo s financovanými, s těmi, kteří financovali tuhletu akci. Tím jste porušil několik pravidel a to samozřejmě je příkladem rozporu s tím, jak postupuje správný hospodář. Proč teda jste se mnou dílčím způsobem souhlasil na ulici Hlavní? Vy jste řekl, že s tím souhlasíte, že takhle bylo rozumně postupováno. Ne. Pokud, ne, to jste řekl. Ne, já jsem řekl to, že ulici Hlavní nebylo nutné pokládat ten asfalt, ale nebylo rozhodně, to znamená, mohlo dojít méně práce. Tak slyšel jsem to špatně. Teď to tady zaznělo, tak jak to říkal. Ale starosta, jste to až... Nejsem, já to vysvětlím. V tuto chvíli mohlo dojít k méně práce na ulici Hlavní. Můžete mě nechat domluvit, pane Pánku? Pane starosto, můžete mě nechat domluvit? Vy mě taky necháte domluvit. Můžete mě nechat domluvit?
došlo by k méně práce, nebyl by porušen projekt na ulici Hlavní. Ale vy jste porušil pravidla a změnil projekt na ulici, která byla zaasfaltovaná v celé šíři. To je ten rozdíl mezi tím, jak se na to díváte vy a jak se na to dívám já. To znamená, ulice je hlavní, kde bude dělat povrch ŘSD z určité části, by ta stavební firma nedodala uvedení povrchu do původního stavu, my bychom zaplatili o to, o tyto konkrétní práce méně a zaplatilo by někdo jiný, kdo by dělal tu finální úpravu. To je rozdíl. Ne? Ale jasně, takže vy tvrdíte, že bychom ostatní, jinak aby jsme ulici hlavní, ostatní ty komunikace, které dneska jsou hotové a slouží těm lidem, plné šíře, jsou kvalitní a jejich dost, tak byste nechal být jenom v tom pruhu zásfaltu. A to byste udělal vy. Postupoval bych v souladu s tímto projektem a s tím, na co jsem dostal peníze. Jako správný hospodář, ne jako někdo, kdo si své volně rozhodne o to, že bude místo ve dvou lihách kopat v jedné a že bude asfaltovat tam, kde se mu zlíbí. Pane starosto, prosím. To snad nemyslíte vážně. Dobře, takže nakonec asi všichni slyšeli, všichni uvidí, že jak byste postupoval vy, takže v zásadě, pokud byste se rozhodoval vy a tu investiční akci realizoval nebo pod vaším vedením, tak by se všude měli zásvatované, kromě té ulice hlavní, kterou nám udělá poté ŘSD nebo letos ŘSD, tak by se měli zásvatované pouze pruhy a ty všechny komunikace. Přesně tak, všechny pruhy by jsme měli zásvatované, nebyly by tady stížnosti těch obyvatel. Pane starostu, jestli podíváte na výměru a na finanční zátěž rekonstrukce těchto dvou ulic, kde je minimální pohyb, byť těch domů, nechci se dotknout, ale oproti ostatním je minimální pohyb, tak samozřejmě ta skladba a tak dále, ta finanční nárost je daleko někde jinde. Takže ta zátěž pro tu obec ve finále vychází daleko lépe a rok jezdíme po kvalitních komunikacích. Já nespochybnuju to, že by to bylo fajn, kdyby to tak bylo, ale rozhodně bych si dával pozor na to, abych nemohl být obviněn z toho, že si z té investiční akce dělám, co chci já. To znamená, abych rozhodoval já o tom, jak ten projektant to nám namaloval špatně a že já jsem chytřejší v tom, že to udělám celé šíři a že budu postupovat místo ve dvou výkopech v jedné a ještě zaplatím těm firmám, nebo respektujete jedné, dva výkopy. Objem výkopových prací byl totožný. Já se nebavím o objemu, já se bavím o tom, že tam byly dvě a výkopové líhy a ani jedna nebyla zdokladována. Kráry, já vám chybí. Navodu nebo našeho. Můžu se vrátit k dotazu. Tady paní občanky, která se tady paní se ptala, nebylo jí zodpovězeno. Známe situaci, co je zaasfaltovaný, co není zaasfaltovaný. Názory pak jsou různý, jestli to mělo být, nebo nemělo být. Paní se ptá, jestli je nějaký výhled, kdy by mohla její ulice být daná dohromady, tak aby tam měla asfalt a ne víru. Je nějaká vize, jestli to tak bude, nebo nebude, za půl roku, za rok, za tři roky. Na to máme jednoduchou odpověď. Tenhle podnět je součástí našeho zásobníku investičních akcí a my v rámci svých priorit financujeme jednotlivé investiční akce a na tuhle tu investiční akce, která je mnohem náročnější, než na co máme dneska prostředky, dojde, až budeme mít finanční prostředky. Já nevíme o něčem, co předchozí rada měla někde nějaký účet, na který měla vyčleněný tyto prostředky. Pani Čmlíková, je takový účet nějaký, nebo kde máme se, který máme čerpat, právě to se nám... Myslím, že jste tady půl roku, takže asi víte, který účet... Právě, já jsem ho ještě do posud neobjevil, proto se ptám, kdyby náhodou existoval nějaký účet. Já prosím, tamhle je dotaz pléna. Nezlobte se na mě, vážení zastupitelé, ale to, co tady předvádíte, nedivte se, že jsou účené, nechodí. Protože tady je dotaz, na který se má odpovědět, a ne, abyste si tady vyměňovali názory, co je správně a co je. Nakonec jste odpověděli, že na to nejsou peníze, bude to někdy dál. Takže já se zeptám jinak. Už jste nějakou dobu, jste tady vy jako nové vedení na obci a do dneška se neřeší doprava v Jesenici. Bude to taky tak, že se furt budete dohadovat, že nejsou peníze, ale nic a po dopravě se nic dělat nebude, nic se psát nebude, byl slíbeno, že v pátém čísle časopisu Jesenický kurýr bude o dopravě. Nebylo jediné, co tam bylo, že jste proti Vestecké spojce. A nezlobte se na mě, toto, co jste tam napsal, že jste proti Vestecké spojce, je takový, jako kdyby jsme řekli, ne, my tady dopravu chceme tak, jak tady byla za socializmu. Tady se velmi musím ohradit, to, co jste řekl, není pravda, kdybyste byl
na minulém zastupitelstvu, tak byste slyšeli, jaký je postup. A skutečně ano, nevím, jestli jsme slíbili konkrétní číslo, kde bude o dopravě, jestli to bylo 5. nebo 6. bude to v 6. čísle, to z toho důvodu, že my jsme z dopravní komisí, kde je tady předseda, udělali výzvu občanů, na tu výzvu reagovalo tak žalostně málo občanů, že v podstatě se zdálo, že dopravní problémy vůbec žádné věsenici nejsou. Tu výzvu jsme potom znova tedy opakovali, protože se nám to zdálo jaksi nemožné. Teď mi pomož, to bylo v dubnovém čísle znova, takže my jsme čekali ještě v květnu, jestli přijdou další podněty. Ty jsme všechny vyhodnotili, dohodli jsme se na dalším postupu v této chvíli. Ty podněty jsme rozdělili na podněty akutní, jako třeba přechod Usany Canadian School a prostě věci, které jsou zřejmé, že by se měly řešit, a na věci koncepční. A v této chvíli připravujeme výběrové řízení na generální dopravní plány Sedice, protože nikdo z nás není dopravní odborník, aby rozhodoval o tom, že někde nějaká ulice je jednosměrný, auta tam přestanou jezdit a v nějaké jiné ulici zase začnou jezdit. A takhle bychom dokola, prostě to je stejný příběh jako prostě s těma udělama, takže my se snažíme postupovat koncepčně. A je na toto téma článek až v červnovém kuríru, omlouvám si za to, skutečně jsme chtěli víc podnětů, na to první výzvu jich přišlo asi 4 nebo 5, čili odmítám, že se nic nedělá, dělá se, pracujeme koncepčně a v tomto čísle kuríra bude informace, bude výběrové řízení, bude generální plán dopravní obce a potom, na co obec bude mít finance, co vyhodnotí jako prostě falšivé, bude realizovat. Jenom na to, abych jenom reagoval, ta anketa, co byla v té dopravě, ta internetová, kde byly zaškrtávány ty odpovědi, tak mi to připadlo, že se ptáte tak, aby už to někdo nepsal. Ne, prosím vás, to vůbec není pravda. My jsme žádali jakékoliv podněty, že ten, kdo chtěl, napsal, mně se nelíbí toto, nebo mi chybí toto, nebo udělejte toto, jako jo. Pan Potrba je jeden z těch 22, kteří psali. Takže já vás chápu, ale skutečně prostě na dvě výzvy napsalo 22 občanů, i přesto vypracováme generál, protože si myslím, že 22 občanů z těch 6000 nasvědčuje tomu, že tady žádné dopravní problémy nejsou, ale my si to nemyslíme. A samozřejmě, že to zase pro nás trošičku složité v tom, že musíme přesně na specifika to zrání, co vlastně jako chceme řešit. Já si myslím, že zrovna třeba ty školy a školy, které jsou opravdu kriticky, teď ještě, kdyby se měla prodloužit ta práce v sobotu do 17 hodin, tak se všem stavebním firmám vyplatit celou sobotu dělat. A to znamená ještě celou sobotu, aby tam jezdili tratry, bagry, všechno tohle to kolem baráku, teda to je strašný. Ježiš, to vůbec i tam to vůbec nikdo nerespektuje. Když se tam běžte podívat, i kam jenom už tady kličkujou. No a tak dobře, ale my tam žijeme. Ale nevíte se, že mám pravdu. To teda kamiony, tam je řidičící kamiony, prostě tady projíždí to ulici, někde si to mají strach, že se nenapojí Říčanskou takhle, tak se to už vezmou ze zdi měřic tak a projedou to lidle. Opravdu. A to je neskutečný. Ale to není nic nového. No to je jako, opravdu, že ty lidi, to množství lidí, celý ty obyvatelé se podepsali, že 40 baráků se podepsalo, tak ty to jako si nevymysleli. Jako. A velice rádi, my jsme byli jako účastní toho jednání, už nám to bylo přizvěno minule, ale tak nějak na tomu nedošlo, že bychom byli přizváni k tomu jednání. K jakému jednání? Na tu dopravní komisi. To je tady přece nám. No, jak jste nás upomněli. Promiňte, to mě teďka promluvil Kasumálek, já jsem slyšel to poslední věc. Než už poslední přesně byli, že se budeme moc účastnit toho jednání na dopravní komisi, vstoupení a nějak se nás upomněli. Ráda, že jste tam nepřišla, protože jsme tam byli my dva s panem Kulhánkem. Tam jeli na Hlaďáci, Tatry a policajt ani jeden.
Od ráno po 8 hodině, když se vezou děti do školy, tak je to závodní dráma. Ty auta připozorně to je zjistit, že mě tak jezdí šíleně rychle. Večer kolem 7 hodin, do 7 hodin, že to je také závodní dráma. Já doplním, že tři policisté nám opět odcházejí. Jo, to je sice možný, ale Paní Filko, ale se budeme muset proškovit, každý bude 40 tisíc, budu jsem se naučit, kde bude co, že aby viděli, kde to. Takže ty, kteří jsou se mnoho let, a kteří už to znali, aspoň to jako to místní znalost, tak nám odchází. A tak, ale dobře, no, tak ale to má jako řešit, to byla, říkám, právě, že to byla, ale jako ty Tatry je nápad, já se všechno tam jezdí. Ty budou zřejmě tvrdší na ty nápady. Protože ti, co už tady byli dlouho, tak to sami nebyli, to s vámi jako způsobili. A Tatry tam, jestli tam kamiony, opravdu. Paní Kumka, my vám rozumíme, bylo tady řečeno, jak to bude dál s komisí. A poprosím, jestli ještě nějaký dotaz do diskuze, nebo přítelé. Já se jenom vrátím tady k tomu dotazu, co už tady proběh. Hledně té firmy Nexia, jako když něco vyšetřila, a vy jste to zaplatili, já vám to jako ty podklady nechce vydat. Mě to, co jim v tom brání, víte, jako důvod nějaký? Nevím, důvod toho, takhle, zaprvé, oni nám nechtějí, neříkají, že nám nevydají to, co bylo podkladem pro jejich zprávu, kterou nám předali, a většina z těch podkladů už nám si stejně je, a některé přílohy, které jsou součástí té zprávy, samozřejmě máme taky, finální, to je celkové. A samozřejmě jejich interní podklady, které slouží k jejich výpočtům a tak dále, tak si nám prostě nechtějí dát a asi nám je ani nedají. Poskytnou je třeba orgánům činným v trestním řízení a kdo se na ně bude chtít podívat, tak bude účasten toho řízení, tak je bude mít ve spise. No, protože v podstatě to jenom zpochybňuje, že jo. Hrozně dotazů kolem toho běží, proč to nechtějí udělat, že proč to nechtějí vydat. Každý taky něco hledá, že jo. Bylo by dobrý, kdyby jim dali taky na stůl a ty lidi se dozvěděli pravdu, protože... Takhle, ale pravda vyjde najevo, jakmile to vyšetří orgány, které jsou k tomu zplnomocněny a mají na to všechny prostředky. Jo, my je taky nemáme. No, ale vy jste to zaplatili, jako tak se dělí. Co jsme zaplatili? My jsme zaplatili to, že nám udělají audit, jehož výsledkem je nějaká zpráva. A že my jsme jim k tomu poskytli veškeré informace, které jsme měli k dispozici. Oni ty informace zpracovali a vytvořili zprávu, kterou jsme dostali. Ale to muselo být třeba konkrétně, to technické zjišťování, ty sondy na několika místech, to jsou být dost finančně náročné. Takže by mě je taky divný, že já chápu, že nějaké jejich popisky a to, jak se někde počítali, že tohle návštěvce, že nám asi nedají, to je prostě o tom žádná. Já jsem zvláštní, když mě necháte mluvit, je zvláštní, že prostě takto zásadní dokument, který je, to znamená ta technická zpráva z takto realizovaných zjištění, prostě oni ho považují za vysoce interní. Já si myslím, že to je dost velké gro té ceny, kterou jsme si zaplatili, takže byste to dostat měl, pane starostě. Já jsem si zjišťoval, jak s těma sondama. Minule jsem vás informoval, že jsem měl informaci, že proběhly, a tyhle zjištění, které jsem dostal, tak proběhly ne hloubkové sondy, ale sondy, které měřily jednotlivé šířky výkonu. A to je jaká sonda? To je metr, že tam někdo změřil. Takže stál hal minule. Já jsem neřekl minule, já jsem řekl, že jsem byl informován, ne, že mám tu informaci. Když jsem se na jasný dotaz, a je to natočené na kamerě, já jsem se to několikrát díval, jsem se zeptal, jestli byly provedeny, protože jsem nikdy nic takového nevěděl, vy jste řekl, ano, byly provedeny. Že mám tuto informaci, tato informace nebyla. Co se dozvíme příště, protože starosta obce za svým slovem, byste si měl stát, tak se aspoň vždycky vymyslet nějakou pohádku k tomu problému. Abych si vymyslel pohádky, na to mám vás, máme to každý den ve schránkách. Mailovek a lidi to mají v škole. Za to vaše pohádky v rámci předvolebního boje, rozumného rozvoje, bylo jaký úžasné. Například třeba konec řídí na staveniště, že paní těm pohádnou staveništi budete o půl dne díl sobotu, protože těm firmám se dovolí stavět naprosto beztresně. Například. Tak, totální kravina. To je Nonplus Ultra a všichni u vás ví, jak to umíte. Takže tohle necháme bez komentáře. Jsou ještě nějaké dotazy? Já se omlouvám, pane Paničku, tam byl ještě dřív. Já jsem ještě teda druhou věc, aby tady zastupitelstvo to vědělo. Píše se sice, že máme nejlepší čističku tady ve středních Čechách, nebo jak se to nám napsali, abych neřekl úplně.
jinou věc. A jenom, pane starosto, byste měli vědět o tom, že ta čistička, i když neprší, tak vypouští kalej normálně pod roka. A můžete si to prověřit, a je to úplně normální. Protože čistička jako taková asi pro jesenice nestačí. Čím je to, to byste měli zjistit. Zjistíme Šryboráky od sebe s panem Potrbou a má pravdu. Tady mám přímo. Děkujeme za podnět, prověříme. Když neprší. Pane starosto, vy jste viděl, když neprší. Jo? Nemluvím o tom, že když prší. Protože tady spousta lidí má svedený do kanalizace, má svedenou dešťovou vodu. Ale mluvím o tom, že když neprší, tak přesto se vypustí. Můžu, já k tomu mám teda konkrétní dotaz. Jo, promiň, já jsem těm pánovi odpovědět. Jo. My už jsme tohleto tady řešili ještě snad za Libovického. A pan Holý si stěžoval, ten tam bydlí někde u... Za Libovického nebyla postavená ta čistička. Tak tam nebyla technologie, nebo byla, už si to nepamatuju, ale každopádně problém byl podobný, že z té čističky teklo něco, co nemělo. Tady bylo svolané jednání s ředitelem SČV, ten se dušoval, že to není možný, že prostě tam mají takový vybavení, nebo to bylo zase ale že jako problém byl ten, že SČV nechtělo uznat, že by to technicky bylo možný, aby tam tohle to teklo. To je úplně jiná diskuze, opravdu. Jo, dobře, tak jo. Takže máme zapsaný podnět, děkujeme pánu, to bylo. Ale ta situace potom zprovoznění a potom se výrazně zlepšila, teda co se potom učí. Zlepšila se, neskutečně ten potok se začal samočistit, ale je fakt, že posledních několik teďka měsíců zpátky tenhle ten problém je. Pane, to se zase jestli nám neužívají naši kavovku, jako, naši kavovku, co pořádně někým jiným. To je potřeba ohlídat. Pozor, já jenom můžu konstatovat, co v tom motorce je. Ne, že jsem řekl, že v tom bude tohle toho. Ale prověřit doplníky, nebudeme to řešit tady. Já jsem se chtěl zeptat akce Osnice, která teda už se rozjela nějakým způsobem, modlubníky a povrchy, tak je v projektu malovaný prostředku ostrůvek, tý návse. Doufám, že se teda dodrží podle projektu, aby se neporušovalo, že se má dělat projekt podle projektu a ten ostrůvek tam bude. Projekt byl předělán, ale nevím, jakým způsobem. Ostrůvek tam nebude. To byl návrh takový, že tam bude prostě vánoční strom v prostředku té návse, jakýsi, že jo, vždycky do nějaký doby, než naroste až na pokácení, že jo, a bude jako zdobit tu nález nějakým způsobem, a proč je to teda vyškrtnutý? Tam vlastně možná řeknu takový ten historický úvod tomu. Tam původně, když si ta ostrůvek byl zelený a když jsme se o tom bavili, jsme připravili ten projekt, tak vlastně všichni, kdo tam bydlí a jezdí, aby to velmi uvítali, aby tam něco takového bylo. Autobus se tam otočí, je to všechno v pořádku. Takže já jsem tam to bylo z důvodu finančních prostředků, kolik se opětřuje. Kolik to bylo náklad? Celkově? Na ten ostrůvek? Na ten ostrůvek. Na 50 tisíc. Je možný, když je to malé. Ale z... No, jako my jsme, ano, my jsme připraveni tam prostě realizovat, aby s tím vůbec neměla žádné náklady. Původní projekt a povolení na to máme, tak jestli my dohodneme, já se dohodnu s tou dodavatelskou firmou, ať tam zrealizuje podle toho projektu, já to klidně zaplatím z toho. A ještě teda další věc, úplně přímo před mým barákem, kde v podstatě končí, že jo, ulice Hlavní vede od Kucandy na kopec, tam teda je zaříznutý to v rádiusu té zatáčky a řeknu řádově 5-7 metrů obrubníku, který teda je rozpadlej, ten už ani nebude. Poškozený obrubník je svojí. No ale to už je k Kocandě jako směrem. Tam je totiž udělaná liska, u větrovců, u bokapů je udělaná liska a dost. Nebo součástí projektu. Jo. Kdyby jsme se s tou zotovitelskou firmou domluvili, vyměnila ty obrubníky, samozřejmě na náklady, tady jinak pana Vanička, ten prostřední ostrůvek by se tam realizoval, myslím, že by to bylo ku prospěchu za té návce, tak aby to bylo dle původního projektu a nešlo to k tíži obce, to znamená, objednal by to nějaká jiná třetí strana, tak bylo by to akceptovatelný pro obec. Akceptovatelný samozřejmě za předpokladu, když to neporuší nějaký náležitosti toho nového stavebního povolení, což já nevím. Protože tam... Pokud kolegy by se to klidně tam v rámci té osnice udělali, protože si myslím, že je to škoda, že se bude dělat kompletně nový povolení, aby to prostě už nějak vypadalo.
povrchy se nebudou dělat dřív než v září. Tak je čas. A to z důvodu? Protože jste mohlo uvědět. Protože dlouho já jsem na výhodu. Ale určitě nějakými konexami byste to mohli koupit. Já mám konex. Dobře, tak to vám bude věřit. Tak jo, ještě nějaké příspěvky do diskuze? Jo, pardon. Já mám tady dva. Já se furt jako tady hrabu v těch stavebních uzávěrách. Já vám dám jasný dotaz. Zajímalo by mě, jaký postup bude razit teda rada obce, protože stavební komise je v tomto případě nezajímavá, to je pouze poradní orgán, u lokalit, kde jsou zkolaudovány inženýrské sítě, jsou tam veškeré komunikace veřejné nebo chodníky veřejné osvětlení a jedná se o výstavbu rodinných domů. Máte na mysli, máme si to svou lokalitu? Třeba, nejen svou. Mám na mysli i lokalitu třeba pana Ságla, kde vy neustále blokujete i dělení pozemků, což mě teda šokuje, ale to je jiná záležitost. Zajímalo by mě, co mají dělat lidé, kteří tam chtějí stavět rodinné domky. Lokalita je kompletně připravená a jakým způsobem mají jednat s radou, co rada bude požadovat? Mají se dostavit na radu a vysvětlit radě všechny okolnosti. Jaké okolnosti? To znamená, jestli tam jsou všechny technické parametry v pořádku. Já se domnívám, že v tomto případě jsou. To není věcí, to není vaší věcí, jestli jsou všechny parametry v pořádku v rámci stavby rodinného domku. To je věc posouzení stavebního úřadu, jestli se domnívám dobře podle zákona. To se domníváte špatně, protože součástí té stavební závěry je i vyřešení, kompletní vyřešení celé té lokality. Což znamená? Znamená stavovací studii, která prokáže, že veškeré sítě, veškeré komunikace a veškerá zátěž. Počkejte, to by jinak přece nebyly povolení tyto věci. Které věci? Veškeré sítě, veškeré komunikace, veškeré záležitosti. Nebylo by povoleno rozparcelování, nebyly by povoleny přípojky a tak dále. Rozparcelování není v rozporu s stavebním uzávěrem, co se týče sítí. Já, že to panu Ságlovi blokuje, to je dobrý, tak dále. My nic neblokujeme. No dobře, tak to je vaše slovo proti mýmu. Mě by zajímalo, co teda ten člověk má udělat a co po něm bude požadováno. Tady to můžete veřejně říct, lidi se podle toho můžou řídit. Je po něm požadováno to, aby přednesl svůj projekt. To znamená co? Aby ukázal projekt rodinného domu? Ne, jsem se bavil o celé lokalitě, ne? Ne, já se bavím, celá lokalita je vyřešena, já se bavím o stavbách jednotlivých rodinných domů. Pokud ta lokalita celá je pod stavebním závěrou, tak se bude řešit jako celé. Počkejte, nemůže být pod stavebním závěru, jestli tam jsou zrealizovány sítě, inženýrské komunikace a tak dále. Tak dále, a všechno. No, protože tak, jak se doslýchám, tak v podstatě neustále operujete nějakou stavebním závěrou. A to i při změně stavby před dokončením. Pokud je celá lokalita pod stavebním závěrou, no počkejte, ne, není pod stavebním závěrem. Tak se nemám o čem bavit, tak může stavět. Já, že z odboru výstavby je neustále požadován souhlas rady o stavebním závěře. V tom případě asi je pod stavebním závěrem. Nemůžeš si myslet, že pan starosta je znalý místa, ví, jestli tam stavební uzávěra je nebo není. Pak by řekl, je tam stavební uzávěra, či tam není stavební uzávěra. Mě to překvapuje, že když je třeba u rozestavení stavby. A pak teda dobře, tak to jsme se asi k závěru úplně nedopracovali, ale nevadí, to třeba vyřeší soud nějaký. Pak mám druhý dotaz. Víte, kolikrát stavební úřad porušil zákonem dané termíny k zahájení řízení, k vypsání řízení, k ukončení řízení a tak dále? Já to nevím. Nevíte? Aha. Vás to nezajímá. Já totiž, že poměrně dost zajímá problém s stavebním úřadem, kde jsou 2-3 měsíce bez odpovědí, bez jakýchkoliv řízení stavební záležitosti. A když se ty lidé o to začnou zajímat, tak se pouze telefonicky jim sděluje, co by možná ještě měli dodat. O tom nemáte informaci. Ani paní radnice. Mám informace od lidí o tom, že některá stavební řízení jsou prodlužena. Ano, 2-3 měsíce. To je celá běžná praxe. Ale každopádně v diskuzi se dostáváme na to, že pan starosta říká, že teda něco vidí. No, ale říkám, že... No, nechte si ty pejorativní poznámky. Co vám jde? Řeknete, já o tom nic nevím. A teď, když se dostáváme k tomu, tak říkáte, ano, vím o tom, že jste to jsou problémy. Takže nemusíte to mít, takže tím jste mé dotazy dokončit. Odpověděl jsem. Aha. Na oba dva. No, budeme to prezentovat, ale to je jako jedno.